Jo, jo. Tady jsou kluci. A hrajeme na Craftmany? Ne. Jo. Včera jsem vám říkal, že pokusím si někoho najít, aby mohli jsme natačit nějaký týmy a našel. No. Tak já vám tady furt dávám, ale já chci hlavně ty iron. Já ještě potřebuji jeden. Jo. Jo, jdu. Tak, bloky. No, jestli máš dostatek bloků. Jo, to možná. Ok. Zatím, kluci, jste nějak rychlí, ne? Takhle, ty vždycky... Ty vole. Já meč, to je nejlepší, potom nejdřív meč a pak už je vyklíš. Vlastně. No. Já jdu si... Zatím já bych tady ještě zbyl. Dnešní dob. Jo. Jo. Ještě snad nikdo nestaví, to by bylo docela průser. Jo, ty vlogy zatím ještě nikdo nestaví, to je dobrý. Kdo po mně střílí? Jako až někoho uvidím, že jako už staví, tak až si půjdu, protože bylo by to riskantní. A zatím ještě nikdo nestaví. Kluci, co kdybyste mi koupili nějaký jídlo? Jo. Mně stačí v pohodě 2, jo. 30. Tak mi hoď ty stejky. Někdo, kde má. Jo, já si beru ty červený a modrý, jo, kluci. To já nemám asi nejspíš bloky, abych vystoupil. Jo, mám. Nějak. Ty volgy, já fakt nemám bloky. Dáme je nikdo. No to je docela blbý, že to je málo.
Já si jdu koupit meč. Hele, někdo tady vyhodil Lucky Block. Díky. Položil, spíš vyhodil, ale... Tak. Tohle si koupím a tohle přesně taky. Jo. Jo. Já si ještě koupím jednu věc. Abych byl fakt... Jako... Ty vogy, tady jste Ty vogy. To kouká, koupil meče. 1, 2, 3. Máme 7 goldů, jo, kluci. Tak. Tohle, takhle dáme. Já bych šel OK, tak. Takhle si to dám. Hej, aby to nebylo naopak. My na ně zautočíme a oni. Takový hekři. Hej, modrý. Jak si říkám. Kámo, já jsem ho sestřelil, vy. Kámo. Tady máte luky. Teda meče. Tak. Tyjo, mně se to teď pěkně láglo. Na. Já dám útok na červené. Na modré. A jo, kámo, já ho taky nemám. Jestli tvoje mamka to docela to kazí, to video. Nebo kdo to byl. Takže, aby jsme ho pak nemuseli, no tak, Roxban. Kdo tam posílal ty ovečky? Já ho mám jak dávno. Já už jsem fakt vylepšený, koukejte na mě, jenom kalhoty, to je škoda, že nejsou ještě ty kalhoty, jinak už jsem dočistá vylepšený. Dočist. Jo. Stav, já je když tak sejmu. Save. Oh! Mně fakt jde hodně dobře střílet. Kámo, ale tohle je docela nevýhoda, oni nemají žádný goldy. To je hra o ničem. Jej chyba. Jo, počkej, já jdu vykilit. Ty vole. Kluci, hej, on má krumpáč, tak ho budeme krýt. Kámo, na mě nás nemáš. Ty kámo, to je hacker. Hej, za 9 minut jsme je dali, kámo. Tohle bylo, hej to. No tak tohle bylo docela krátký video, tyjo, to. Jo, no tak tak já se s váma loučím. A zatím čau.